Takže dobrý den, já jsem Aprilful, možná mě znáte už, možná ne. Ale tohle bude informačka a co bych vám chtěl říct, no zkrátka, že končím s let's play i s gameplay. Důvody dvojtečka. Nemám už tolik zrovna moc času a upřímně nevím, nebaví mě to. Byl jsem z toho nadšený, že jo, ze začátku, chodili lidi a tohle, ale teďka už dennodenně dělat videa a tohle, já opravdu na to nemám čas, abych tak pravdu řekl. Za prvý je to samozřejmě škola, že jo, teďka začal nový rok, jsem v 9, takže budu se muset sakra snažit, abych se vůbec dostal na střední a tak dále a tak dále. Vím, že jsem začal spoustu teďka let's playů, asi včera nebo kdy jsem začal Deus Ex Human Revolution. Já vím, ale bohužel to už asi neudělám. Takže já bych takhle na závěr chtěl poděkovat všem, opravdu všem, do jednoho, do každého zubu, do každého nechtu bych vám chtěl poděkovat za všechno, co jste pro mě udělali dobrýho. A pokud jste pro mě udělali něco špatného, tak vám za to samozřejmě neděkuju. Ale fakt děkuju za shlédnutí, děkuju za odběry, za to, že jste třeba pozvali kamarády, aby si mě taky přidali někam. Dávali jste moje videa někam, prostě takhle a tak dále. Ale hlavně bych chtěl taky poděkovat svému, doufám, že už kamarádovi, jenom takhle hernímu zatím by se dalo říct. Jmenuje se QR3 Player. Jeho jméno nebudu zveřejňovat, myslím si, že se to nepřeje. Tak QR, moc ti děkuju, hlavně na začátku, jak jsi mi pomohl. Vlastně díky tobě já jsem se vyšplal až sem, tam, kde jsem teďka byl. Takže moc ti děkuju. Doufám, že jsem ti nezabral moc času tvého života. No, takže lidi, já se s váma doopravdy naposledy loučím a je tady malá pravděpodobnost, že bych se ještě někdy mohl vrátit. Ale nic neslibuji, ale je tam aspoň nějaká možnost. Takže za všechno děkuji, Kujare, děkuji i tobě a doufám, že jste se na mě rádi dívali. A tohle je moje poslední s Bohem a můj poslední pozdrav. Zdarec, palec.